to nedám, ty vole. Čau, mami. Čau. My jsme trošku změnili kulisy. A ty, co sem chodí, tak ví hned na první dobrou, ale pro ty, co netuší, tak kde jsme dneska? Dneska všichni zdravíme z kina Slavia Mariánské Lázně. Kino Slavia je naše domovské kino a už se blížíme 30 letům provozu kina Slavia letos. My máme za sebou loňský rok především toho Avatara, o kterém jsme se posledně povídali. Je něco, čeho jsi se bála, neřekla mi to, když se blížil Avatar? No, Avatar, musím říct, že mě nepřekvapil. Ta návštěvnost byla nižší, než jako se asi veřejně očekávalo, ale já jsem ráda, že je za náma, že si můžeme uvolnit ta úložiště a konečně promítat úplně normálně. To je pravda, to byl asi největší zápřeh teda. Celý loňský rok se říkalo, šuškalo, že rok 2026 bude pecka nabitej pro kina. Tak je to pravda? Chystá se to? No, já myslím, že všichni kinaři doufají každý rok, že to bude pecka ten další rok a pak se nic nekoná. Nicméně letos jsme v očekávání takových těch velkých hollywoodských trháků, to je pravda. Tam ale ta první třetina roku, řekněme do března, to teda pro mě úplně nevypadalo. Tam těch filmů je spousta, ale nejsou tam ty hollywoodský, řekněme, trháky, ty bijáky, ale přitom je tam strašné množství filmů. Proč to tak je? No, to se odehrává vždycky od ledna do března. Když se blíží vyhlášení Oscarů, tak prostě všechna kina jsou zavalena těmi artovými filmy, na které teda se moc do kina nechodí, které ani to velké plátno nepotřebují, ale nejde je v kině neodehrát. Prostě to jsou filmy, které těmi kiny proběhnou, protože se o nich ze všech stran mluví. Teď bylo vyhlášení Zlatých glóbů, blíží se nám nominace na Oscary, takže nemůže si kino dovolit nepromítat Hamnet. A takový ty, o kterých se mluví, jsou to filmy, které prostě musíme odehrát. Je pravda, že my už máme některé ty tituly za sebou, co prošly Zlatými glóby, citovou hodnotu, vlastně už máme za sebou, Hamlet nás čeká. A já jsem koukala, napočítala jsem na únor, který je vlastně krátký, a stejně já jsem tam napočítala 40 titulů. Je to vůbec, jako, kde se to veme a je to vůbec uhratelný do kina? No tak uhratelný je to podle toho, jakou má to kino dramaturgii, tak podle toho to uhratelný je, akorát na to nepřijdou lidi. Tam v tom případě navazuji otázkou, kde je ta bilance komerčního programu a artového programu. No, ta bilance je to, co zkoušíme každý den 365 dní do roka. Kde vysosáš z těch 40 filmů, co tam teda jako dá? Protože to jsou, ale z těch 40 opravdu drtivá většina je ten art. A z toho vysosat 3krát denně nebo 2krát denně minimálně promítat v tom kině, jak to uděláš? No, já se sama divím, když je ten program uzavřený, že to nějak jako bylo. Ale prostě se to musí odehrát předtím, než se ty Oscaři vyhlásí. Jako jo. A pak už nás čekají zase ty jiné filmy, takže už nebude místo potom. Teď je období, kdy se musí prostě odehrát ten art. A jsou diváci, kteří ten film chtějí vidět, když se o něm mluví, citová hodnota, prostě je to ze všech stran slyšet, akorát to tak se musí odehrát. Byť teda pro 3 nebo 6 diváků, to tak je. No a to budeme mít za sebou, já jsem koukala někdy, řekněme ten březen, ale v dubnu už tam ty bijáky pomalu jako vystrkou rušky, tak co tam je? Já myslím, že už v březnu. V březnu nás čeká nový hudební dokument Billie Eilish, který natočil James Cameron i v systému 3D, takže myslím, že tam bude velký očekávání, čekáme větší film. To je pravda, já doplním, že se říká, že na to James Cameron použil dosud nepoužívanou technologii, takže já předpokládám, že to bude vizuální pecka nejen pro milovníky Billie Eilish. Takže to
myslím, že v březnu se rozběhneme, ale do té doby máme spoustu filmů. I pro milovníky české komedii, tak i na ten únor už jsou. Blíží se nám svatý Valentín, jsou tam takové ty valentínské filmy. Můžeme pozvat všechny na Bouřlivé výšiny, nové zpracování na Větrné hůrce. Bude na co koukat, i když někdo nemusí ten art. My tam máme vyčleněné okénko, valentínské projekce budou 2, co máme na Valentína. Je to předpremiéra nový český komedie Nečekané léto, to je taková odpolední oddechovka a nová česká komedie Když se zasne s Petrou Hřebíčkou a Vojtou Kotkem. Takže na Valentína do kina. Na Valentína určitě do kina, kam jinam. Řekni mi teď ty pecky, co tam, ale taky to, na co čeká kinař. No a já ti to řeknu a ty se mi budeš smát. Já čekám na Super Mario Bros. No a jako to je pravda, to teď asi teda budou opravdu koukat ti, co chodí na ten art, ale my opravdu čekáme na Mária. Já si myslím, že Super Mario Bros. Bude zase taková ta divácká pecka. A pak já osobně se hned těším na komedii Někdo to rád v Plzni. Ta startuje ve stejný den 2. dubna. No a pak nás čekají takový ty jarní divadelní představení, záznamy, přímé přenosy. Takže určitě i na jaře jako ten program bude zpestřen. To vlastně už můžeme říct, protože v prodeji to máme, že opět Davidské divadlo uvolnilo k projekci do kin ucpaný systém. No to je derniéra toho představení, takže kdo neviděl ještě v kinech, tak 8. dubna můžeme pozvat na záznam divadelního představení Davidského divadla. A pak nás ještě čekají nějaká divadelní představení a přímé přenosy. A pak už přijde ten duben a určitě každý měsíc na nás čeká nějaká filmová pecka, která si zaslouží projekci v kině na velkém plátně, ne doma u televize. Já jsem si dovolila vysosat, jako, a teď mi vyvedeš z omylu, jestli jako na toto kino čeká, hlavně nevím, jestli diváci, ale krom toho Super Maria jsem tam vysosala Mandaloriana. To je květen. Myslím, že přesně tak. Pak jdu Mimoni. No, Mimoni, konec června, Toy Story 5, Spider-Man v červenci. No a hlavně v červenci teda po 3 letech zase Christopher Nolan a Odyssea. To je každý 3 roky nějaká pecka. Naposledy to byl Oppenheimer, který naplnil kina, teda naplňoval sály 2 měsíce. To vlastně mě to byl ten Barbieheimer, ano, který jako opravdu teda, to byla pecka, tím jsme žili 2 měsíce v kuse vlastně. Avengers to už jsem na konci. To už je konec roku, no. Já jsem si dovolila, ale tady ti vybarvit, schválně, že jsem se trefila. 2 filmy, na který ty se podle mě budeš těšit, na to, jak teda ty jsi náročný divák a nechodíš na nic. Tak schválně, že jsem se trefila. Já si nemyslím, že by byla náročný divák. No ale to si se potrefila. Určitě. Ďábel nosí Pradu, půjdeš? No, když někde hraje Meryl Streep, tak to vždycky chci vidět. Určitě, na to se těším. Anne Hathaway, Meryl Streep. Tam je potřeba doplnit, že opravdu je původní obsazení 2. dílu, který se v květnu chystá. Tak, ne v květnu, už na konci dubna, 30. dubna. Určitě. A potom fotři jsou lotři, Ben Stiller, to nemůže naštvat. Ještě mě zkus nalákat, co tam teda vlastně je. My jsme to jaro si řekli, ty Oscaři to víme, že tím to tak trošku opadne, to artový období a opravdu tím Máriem to začíná být i, řekněme, pro komerčního diváka zajímavý. No, to je tak, že jsme se dostali k tomu rozdělení diváků na ty artový a komerční. Já si myslím, že prostě do kina se má chodit za zábavou, aby se člověk cítil dobře, aby mu bylo fajn, když jde domů. A to není jenom o komerčních záležitostech a těch filmů opravdu se chystá na letošní rok hodně, ale já si vzpomínám, že loni jsme se v lednu cítili úplně stejně, že to budou samý pecky. Vždycky jsme nabušený, že jo, to je pravda. Ale ty určitě tam, já tě znám, když si to píšeš dopředu, že už si tam črtáváš jako pomalu i listopad, tak co tam během toho roku už jako máš s vykřičníkama, že to bude a že na to čekáme a těšíme se na to. Jako ty kinaři samozřejmě, ty na to nepůjdeš, já tě znám.
No, jedna věc je, na co se těším jako kinař, a druhá věc je, na co se půjdu já podívat teda. Jako kinař určitě se těším na Avengers, který nám celý rok uzavřou, vlastně po 6 letech, a můžu divákům vlastně slíbit, těm milovníkům Marvela, že poslední díl Avengers Endgame se vrací do kin. Já jsem v ho tam září viděla letošního. na září, že ho pustí. Tak, v září se vrací, Jo. 182 minut zase, takže určitě budeme se vracet k tomu poslednímu dílu a hned na to naváže potom nový Avengers Doomsday. Doomsday. No. A tam se vlastně můžeme těšit na relativně původní obsazení. jsem Jo. koukala. Je Takže tam to je Robert Downey. Jo. Podobná filozofie, jako to bylo u Avatara, kdy vlastně distribuce pustila předchozí díl na týden do kin v říjnu. To bude tím, že je to stejná distribuce. Ano. Takže tady se můžeme těšit, doufáme, Určitě. že minimálně ten týden budeme Zopakujeme užít. Avengers na velkém plátně určitě, v té nejlepší kvalitě. Ono je to vlastně asi jedno, jestli ten art nebo ta komerce, protože vždycky skončíme u toho sdíleného zážitku v kině, který je nejvíc. A je jedno u jakého titulu. Teď se k tomu nabízí třeba i ten Valentín, který se blíží, protože ještě pořád vidím v kinech, když stojí kluk nebo chlap z růží u té pokladny a čeká. To je krásné, to se opakuje poměrně často, ještě pořád. A mně se to strašně líbí, jako je mi ho líto, když ta slečna nepřijde a on tam stojí My smutně. čekáme s ním, ale když jako už dost, film ano, začal, čekáme, jo. a to je na tom to super, my čekáme všichni s ním, jestli ta slečna přijde nebo ne. A když nepřijde, tak ho posadíme k jiný hezký slečně. No, já myslím, že na toho Valentína se lidi se běhnou, že to se do kina chodí, tak já si dovolím opravdu pozvat, ten program je sestaven, z distribucí jsme dostali filmové novinky před premiéry na toho svatého Valentína a určitě se těšte. Ten se k tomu nabízí. My půjdeme spolu.